Krásný odpoledne, ahoj. Já jsem Alena Cardová a dneska jsem tady, abych vám řekla víc o zavinování, o tom, jak to probíhá, jak to dělám. Teď jsme v prostoru Podkrovy, kde pracuju, když jsem v Praze a dělám tady kraniosakrální ošetření, anebo se můžeme domluvit na individuální spolupráci, třeba pokud chcete projít přechodovým rituálem, tak tady by to také šlo. A jinak dělám silové předměty a šperky s vloženým záměrem, což potom může být zase dobrá fyzická kotva, pokud procházíte nějakou životní změnou, takže můžete mít vlastně nějaký předmět, který vám bude připomínat, kam míříte, jaká je vize pro tu další životní fázi. Ale dneska jsem tady proto, abych vám řekla něco víc o zavinování a práci se šátky Rebozo. Na začátek řeknu něco málo k rituálu zavinování nebo rituálu zavinování nebo zavírání kostí. S tím jste se možná setkali a původně to vychází z tradice, kdy ženy po porodu prochází tady tím zavinutím, aby se podpořilo uzavření těla po porodu a vůbec ten přechod do další životní fáze, což je to rané mateřství, ale může se tím uzavřít i nějaká jiná událost nebo životní fáze a v dnešní době tím mohou procházet i ženy nebo i muži, jo? Není to jenom pro ženy přesně. A já vlastně jsem vzala princip, který se tam používá, což je práce s tělem a se šátky, ale rozvinula jsem to v nějaký koncept, o kterém bych vám dneska ráda víc řekla, oč se vlastně jedná. Takže když ke mně někdo přijde na zavinutí, tak já tam nevkládám ten rituální rozměr. Samozřejmě, když se domluvíme a chce to ten člověk, tak já můžu připravit také rituál zavinování a skutečně to pojmout jako větší věc, kdy je potřeba i nějaký čas na přípravu a je to prostě jiný druh práce, než tady to zavinování, který pro mě je hlavně vlastně forma opečování fyzického těla, ale s tím celostním přesahem. To znamená, pracujeme s tělem na fyzické úrovni, ale rozhodně se do toho vlastně zaobírají nebo zřazují i ty složky další. No a když ke mně někdo přijde na zavinutí, tak nejdřív je úvodní rozhovor, kde mě zajímá, s čím ten člověk přichází, jaký je jeho záměr a co by ode mě potřeboval. A potom vlastně je první část, kdy v leže v oblečení člověk leží na zemi a já pomocí těch šátků Rebozo postupně houpavým pohybem uvolňuju jednotlivé části těla a jde to vlastně od pánve přes nohy, jedna noha, druhá noha, potom vlastně ta část horní hrudník, nejdřív ruce jsou u těla, potom jdou ruce ven, aby se skutečně ten hrudník mohl otevřít a potom ruce se uvolní a nakonec hlava a já vlastně tam hodně pracuji s tím principem pomalého houpání, což je ještě v ploše těch šátků velmi příjemný zážitek, takový až obejmutí a může nás to v nějakých pocitech vrátit do dětství nebo úplně vlastně do bříška k mamince, kdy jsme byli vlastně houpaný. Pokaždý, když ta maminka jde, tak to miminko v bříšku vlastně zažívá ten houpavý pohyb, nějakou pravidelný pohyb vlastně uvnitř. A tady díky těm šátkům se vlastně k tomu můžeme znovu dostat. Malí děti se moc rády houpou a možná to máte i do dospělosti, tak vlastně tohle vám může pomoct zase si připomenout a dosytit nějaký ten příjemný pocit, který vlastně zažíváme při houpání. No a já tam vždycky dávám dost času ještě v takové jako mezifáze, kdy s tím tělem nedělám nic, protože jedna věc je, že já zvenku přicházím a nechávám toho člověka, aby se uvolnil a odložil to tělo a vlastně, no je tam ten princip toho odezdání, že se cítím příjemně, v bezpečí, mám důvěru k tomu druhému člověku, že můžu odevzdat tu kontrolu a vlastně nechat s tím tělem něco dělat, co je mi příjemný. A je to hodně o té vzájemné komunikaci a mě zajímá, jak se ten člověk u toho cítí, jestli je mu dobře, co by potřeboval jinak, takže vždycky je tam ta podpora, aby si člověk nebál říct, že to chce jinak. A
je to vlastně čas pro něj, jo. Já jinak moc nemluvím a jsem ráda, když spíš se pracuje v tichu, aby si člověk skutečně mohl vlastně k tomu tělu připojit a vnímat, co se v něm děje. Nedělám já žádný rychlý pohyby, naopak spíš jdu v jemnosti, v pomalosti, je kolem toho čas a ten člověk vlastně díky tomu si může fakt jako všimnout, co se v tom těle děje, když je tam nějaký pravidelný pohyb a já tam pak v nějakých fázích třeba i to chviličku jako přidržím v nějaký fázi, aby se to mohlo prodýchat, pak zase na druhou stranu zase prodýchat a uvolnit a už v průběhu té první aktivní části dělám částečný zavinutí, to znamená na středové linii v oblasti pánve, hrudníku a hlavy. Já už s těmi šátky chviličku takhle zůstanu jako právě v tom zavinutí a jenom nechám tomu člověku chvilku, pár nádechů, výdechů a pak to povolím, aby vlastně se mohl zase zkusit, jaký to je, když tahle část těla bude zavinutá, jestli je to příjemný, jaký to je. A takhle postupuju dál s tím, že když se dostanu k hlavě, tak tam i trošičku prostě použiju ruce a na základě svých zkušeností z kraniosakrální osteopatie tam třeba podpořím ještě uvolnění krční páteře a lebky, tam ten přechod, tak to většinou mám pocit, je příjemnější dělat rukama než těma šátkama. No a jinak když už celou tu aktivní část máme za sebou, tak je chvilka pauzy, aby si člověk zaprvé vůbec jako zase zvědomil, jak se cítí ve svém těle, v rámci celého těla, když jako je už to všechno pohoupaný a uvolněný. A já si potom vlastně předělám ty šátky, takhle, aby to vypadalo vlastně 7 šátků na zemi a ten člověk si znova lehne a pak vlastně od hlavy, s tím, že já zakryju i oči, když se domluvíme, že to ten člověk chce a pak jdu a docela pevně, ale tak, aby šlo dýchat, tak vlastně zavinu celé tělo od ramen dál dolů k chodidlům. Cílem je, aby se člověk cítil hezky. Není to o bolesti, ani o utrpení, ani o tom, že je potřeba něco vydržet, takže vždycky je tam z mojí strany podpora, aby se člověk řekl, co potřebuje, aby mu třeba nebyla zima, nebo když někde by ho bolelo a táhlo a tak se to dá vypodložit třeba polštářkama a podobně. Dá se skutečně spousta věcí udělat. Tak potom, než se jde do úplného zavinutí, tak já se ptám vždycky, na jak dlouho si to ten člověk přeje zkusit, tak se domluvíme na nějakým základním čase, třeba 5 minut, 10 minut, 4 hodiny, ale ten člověk kdykoliv může v průběhu říct, že už mu to stačí a že by to rád ukončil. Jo? Není potřeba prostě vydržet celou tu dobu, na který se na začátku domluvíme. A naopak zase, když uplyne ta doba a já třeba řeknu, ano, už uplynulo 5 minut, tak chcete rozbalit, tak ten člověk může říct, ne, ještě bych si to chtěl prodloužit a třeba dalších 10 minut, nebo prostě nějakou dobu, na kterou se domluvíme, tak tam je právě proto, já jsem i ráda, že máme třeba delší čas, kdy se vlastně kvůli tomu setkáváme, kvůli tomu zavinutí, aby tohle všechno bylo možné, jo? Protože člověk, když to ještě nikdy nezažil, tak jako těžko si můžeme vymyslet, co asi budeme potřebovat, když vlastně nevíme, jak se v tom budeme cítit. Takže je to průběžná komunikace, průběžný vyjednávání, s tím, že já, když můžu, tak ráda ty přání naplním, když je to zkrátka v souladu. A i podporuji, aby ty lidi se vlastně díky tomu, že se můžou vyjádřit a vykomunikovat si to, tak vlastně taky zase dochází k tomu připojení k sobě, jo, k tomu tělu. No a kdy já jsem ten, kdo vlastně při tom celkovém zavinutí hlídá čas, ten člověk, který je zavinutý, se může plně věnovat jenom svým procesům, co se děje uvnitř v těle. A je to vlastně o tom, že když je člověk zabalený v tom šátcích, tak se může zevnitř do toho uvolnit, protože ty šátky vás držej, objímají. A je to taková jako pevná, ale zároveň měkká hranice, která vlastně zaprvé teda to pomáhá zvědomovat, kde je to fyzické tělo, kde jsou hranice a povrch našeho těla, to je jedna podle mě důležitá věc. A druhá věc, že to umožňuje tu oporu, aby se člověk fakt do toho mohl jako povolit. A nemuseli jsme to všechno držet my.
a zároveň tam není už kontakt z mojí strany, to znamená, že člověk si může užít, jaký to je, když je vlastně sám a navnímat si sám sebe. Že tam není úplně to, že byste potřebovali k tomu toho druhého člověka, abyste se mohli cítit. Takže tam vlastně pak už jsou dobrý ty šátky, protože nám umožňují to zvědomění, kde teda jsme, co se děje. A myslím si, že ten princip, to, že jsme na chvíli vlastně sevřený a objatý a pak se to při tom rozbalení vlastně povolí všechno a my můžeme víc expandovat do těch stran a vůbec nadechnout se do toho, tak to potom přináší zase jako potěšení pro to tělo, že máme ten prostor a máme tu svobodu. A to by ale bez toho předchozího částečného sevření jsme třeba nemohli tak ocenit nebo zavnímat. Takže tady ten princip vlastně komprese, dekomprese, to, že se pracuje v jemnosti, s respektem, a to jsou všechno principy, které já znám z kraniosakrální terapie a vlastně to využívám tady v té práci se šátkama. A myslím si, že když si člověk jednou zvědomí, kde je, co se mu líbí, co se mu nelíbí, umí si o to říct, tak to jsou nějaké dovednosti, které můžeme pak použít kdykoliv v životě. Že to není jenom, co se týká tady mýho těla, když mě někdo zavinuje, ale můžu tu dovednost použít kdykoliv s někým komunikuju, se v interakci, u lékařů, v partnerství, prostě cokoliv v rámci projektu, jo? Že se fakt tohle se dá úplně přenést prostě kamkoliv, když už jsme v tom spojení a víme a cítíme, co je pro nás dobrý a co chceme, tak se vlastně o to i můžeme sdílet, můžeme říct, jak ty věci jsou. A myslím si, že je to, že tam vlastně není nějaký tlak nebo stres ohledně času, je taky důležitá složka. No a potom to, že si člověk může dovolit fakt jako bez toho, aniž by se bál, že bude třeba se mu někdo smát nebo ho nějak hodnotit, říct prostě, co potřebuje nebo naopak právě co nechce. Takže tyhle zase všechny věci jsou podle mě velice cenný i dál. Tak. To je asi, potom, když to všechno skončí, tak je zase prostor pro sdílení, protože tam mám pocit, že to je fajn, zase naopak, když se mluví, když ten člověk chce a třeba i řekne nahlas ty aha momenty, protože tím se to zase víc ještě ukotví v tom systému, co byly jako zajímavé momenty, třeba se kolikrát stane, že se to ještě propojí s nějakou vzpomínkou nebo zážitkem z minulosti a dojde třeba k pochopení toho, co jsme ale tehdy před lety nevěděli, nechápali. Takže když se to řekne nahlas, nebo si to člověk třeba zapíše do deníku potom doma, tak to jsou všechno věci, které to vlastně podpoří, aby se to ukotvilo jako zkušenost, na který se může stavět dál. Tak, jak jsem řekla, už pracuju tady pod Krovy v Praze, anebo v Radomešli u Strakonic. A já sem přidám ještě odkaz, kde se můžete přečíst víc a kde i najdete termíny, kdy si můžete třeba domluvit se mnou setkání. Takže pokud vás zaujalo tady zavinování, ne jako přechodový rituál, ale jako ta péče o tělo s přesahem celostním, tak budu ráda, pokud se mi ozvete a můžeme se domluvit na setkání. Tak a to už je teď všechno. Mějte se moc hezky. Nashledanou.